Oči mi létají sem a tam, kam se teď polezu podívat. A hele vese, slimáčí stopa. Možná je od někoho, s kým bych mohl založit rodinu. Jak to takhle rád bylo. Gál! Ha! Co to tak slíníš, slimáku? Blížíš se jako duch? Omlouvám se, jmenuji se Míla a jsem plš a ne duch. Hledám tady nějakého jednonožce, se kterým bych se mohl kamarádit, ale... Koukám, že tu bydlí hle míšť. Ano, jsem taky jednonožec, ale na rozdíl od tebe jsem hlemíšť, neboli šnek, a na zádech si nosím svůj domeček. Podívej, líbí se ti? Moc se mi líbí. Čau všichni, já jsem Hara, tohle to je můj house a moje kára. Můj dům má styl a ty to moc dobře víš, můj dům má styl a to nikomu nevymluvíš, já jsem Jára. Šnek Jára. Velký Jára. Šnek Jára. Skvělej Jára. Šnek Jára. Úžasný Jára. Šnek Jára. Já jsem Jára a můj dům je prostě nejlepším, mám hodně peněz a velký dům především, mám mravorovej záchod a koupelnu, stylovej bejvák. K tomu kotelnu, já jsem Jára. Šnek Jára. Úžasný Jára. Šnek Jára. Skvělej Jára. Šnek Jára. Dobrý, hustý Jára. A ty se jmenuješ jako Jára, jako Jára jako Jarda, nebo Jára jako Jaruška? No to bys snad už měl vědět, ne? My šneci, stejně jako slimáci, jsme všichni kluk i holka zároveň. Neřešíme, jestli jsem holka nebo kluk. Jsem prostě Jára. Jo takhle. Takže já jsem jako Míla, jako Milan a Míla jako Miluška. Aha. No nazdar, začíná pršet. Ne, Jaro. Tak ne. Voda smila z toho, která mě sem přivedla. Jak pak teď najdu cestu zpět? Tady je výborná vifina a jídlo. Ahoj dá, já jsem Míla, ako se voláš ty? Já jsem taky Míla, no to se povedlo. Hele, nechceš tady se mnou zjet ten úžasný salát? A taky bys ho mohla o něm říct i svým kamarádům. No taky jo. I ty chytrá nožičko. Somebody wake up my heart, light me up, set fire to my soul, yeah. Cause I can do it anymore. Jo! Tak co? Jak se vám líbí náš nový dům? Ten starý, no, museli jsme se vystěhovat, protože tam nebylo domácí kino, ale tenhle je už to líbí. A taky, máme kuchyň hned naproti bazénu pro želvičky. Já ty želvy? Ne.
tak tam potom aspoň v budoucnu můžete koupat své dítě. Ale my nechceme žádné děti. Všechny naše peníze jsme utratili za ten překrásný domek. No, ale začínají s ním mít potíže. Třeba nevynáší se koš. To je úplně stejné jako se Šnekem Járou. Akorát, že Jára nemluvil o svých vlastních problémech. To je bylo dobrý za to. To není vtip. No, to my s Grétou už si taky vymýšlíme, že si koupíme domeček, protože dítě už je na cestě. Da fuk. Radujeme, že tak za půl hodiny by měla Gréta rodit. Ne, 29 minut. 29 minut! Ale nejsou peníze! Jak jste to řekli? To bylo roztomilý! No, nemůžeme splatit půjčku, no. To je škoda. Hele! Neuvažovala si náhodou o tom, že bychom si taky koupili nějaký domeček? Jasná věc, ale nejdřív bychom si o tom měli s někým poradit. Nečí domeček je k ničemu, hlavně když jsou na ně tak špatný recenze, který říká, že je nepohodlný. No a hlavně když nemá na Instagramu žádný followery a taky žádný lajky na Facebooku. Někdo si zkrátka narodil s letou a jiný bez. Nakonec se stejně ukáže, že ne vše, co je perfekto pro ostatní, ale nejdůležitější je láska. A nezáleží na tom, jestli jste slina, slináčka, dívka nebo chlapec, nebo dokonce obojí. Pokud milujete, máte vyhráno. Peace out. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail.